jako dovětek, pár poznámek, nějaký problém kolem té vůle. Říkal jsem, že je dobrý jako postřeh tradice, která vidí, že vůle je schopnost žádosti nebo snahový napětí, nebo jak tomu říkají, za poznání, že to jde za poznání. Takže teda myšlení pozná oba objekty a ty objekty se stávají zajímavý pro naše chtění. Že jsou atraktivní, no, přitažují. Čili scholastici potom vymezují předmět vůle, to je rozumově poznaný dobro, v nejširším smyslu. Tam je prostor pro premorální dobra i morální dobra. Že teda v nejširším smyslu předmětem vůle jsou všechny možné dobra, které jsou nějak zajímavé, nějak odpovídají našim potřebám. Tak tohle materiální předmět, takový široký rámec lidského života, v němž se naše potřeby že jako nacházejí a uspokojují. A od tohohle materiálního souhrnu všech možných předmětů chtění se pak odlišuje ten vlastní předmět vůle. Oni říkají formální, ale to je právě, že to není jenom takový to popovrchu, ale to je to nejvnitřnější, nejvlastnější. Že? Kde je ve hře ta volní finalita, tak je zaměřena jako k odpovídajícímu cíli člověka. A tím je potom adekvátní dobro, mravní dobro. Čili vlastním předmětem je adekvátní dobro, to, který je ve směru přirozené finality, k zdokonalení člověka jakožto člověka. A tohle je prostor toho formálního předmětu morality. Zatímco k tomu materiálnímu dobru je člověk určený nutně, tím, že má rozum a vůli, tak nutně něco chce. Tak k tomuhle formálnímu předmětu, tomu vlastnímu předmětu vůle, má svobodný vztah. On ho může získat a nemusí. Může ho sledovat, může jít ve směru té finality, nemusí. To vlastní dobro, to je drama osobního života vlastně, že? Jak se člověk rozhodne v životě. Moralisté přicházejí s myšlenkou, která se nám tady v minulých přednáškách taky myhla. Já jsem ji včas stíknul, ale teď mě doběhla. A sice, že moralisté říkají, že svoboda vlastně nespočívá v té neurčenosti. Jo, že jsme neurčeni a můžeme si volit opaky. No, volit opaky to znamená taky volit dobro a zlo. Přičemž to předtím jsem měl dodat, to, co asi je zřejmé, když jsme říkali, že předmětem vůle je dobra, tak vůle chce vždycky, co jí přitahuje, co jí nějak, že nějakou potřebu uspokojí. Potud je to žádoucí. To, že je to zlo, to už je naše vyhodnocení v širším kontextu. Ale vůle nechce zlo jako zlo. Zlo jako zlo není atraktivní. Vždycky tam je něco, kvůli čemu, i když si vymyslíte nějaký sadistický zlo nebo jo, jako umocněný zlo, tak ten v tom hledá nějaké svoje uspokojení. Že? Je to pro něj po nějaké stránce dobrý. Že? No a ty moralisti tady říkají, že definovat svobodu tou neurčeností, čili tou možností volit zlo, se míjíme s pochopením svobody. Že člověk je svobodný teprve tehdy, když má silný příklon, silný sklon k
tomu, co ho zdokonaluje. Čili k tomu morálnímu roku. Že člověk, který má laxní nebo rozkolísaný vztah v tom zaměření k vlastnímu zdokonalení, nemůže být chápaný jako svobodný. Že je otrokem, když je člověk závislý na alkoholu, nebo je otrok svý neřestí. Člověk není v pravém smyslu svobodný. Tak. No. A na tom něco je. No. Takže jak to je s tím, když jako definujeme vůli, svobodu definujeme právě tou riskantní výchozí pozici. Jo? Že není jako předtížena k tomu dobru, ale je to 50-50 třeba. Tak je to správná definice svobody, ta neurčenost? Víš, jako nenutnost, že nejsem nucený k jednomu rozhodnout. No. A tady pak, že jo, tady s tou závislostí, tam se mi zdá, že to je možná jiný problém trošku, ne? Zotročená vůle. To samozřejmě už není svobodná, ale tady ta svoboda v tom prvním významu, tam spíš bych mluvil o tom, že to je nějaká schopnost člověka, prostě já si jako schopnost myslet, nebo schopnost prostě něčeho jiného. Myslím, že to je nějaká přirozená struktura lidské přirozenosti, jo? Ta schopnost svobodně se rozhodovat. A to, jestli potom je někdo prostě jako ztratí tuhletu, nebo výrazně sníží tuhletu schopnost a stane se třeba závislým na něčem, tak to bych viděl, že přece jenom trošku jako jiný problém. Jo, že? No a on ji ztratí. On ji asi úplně nestratí, nebo já nevím, jestli je možný úplně ztratit. No ne, ale co ztratí? Tak říkal jsi, že ta neurčenost definuje svobodu a teď ji ztrácí tím, že je, dejme tomu, mravně laxní, nebo spíš nakloněný ke zlu. Ne, tam vždycky asi je možnost se z těch hloubek začít vrácet a vrácení, když je jakože dokonalej, tak přeci jenom je možnost, že jako ten pád nastane, takže dobře, ale to popisuješ teda ty různé fáze života a ty možnosti se vrátit zase, že jo? Ale tady jakoby ta svoboda mizela tím, že člověk se nepřiklání svým životem k tomu dobru, že jo? Mravnímu. Jak jsi to říkal? Ale ta svoboda je definovaná jako neurčenost. Tak ta neurčenost se přece nestrácí. Možnost. No, možnost. No, možnost se rozhodnout. Ta možnost tam vždycky je, že se používá, to neznamená. A v tom je ta svoboda. A teď najednou tahle svoboda se jako vytrácí tím, že člověk ty možnosti využívá. To je divný. To je jiný pojem pro mě. No. Jedno je síla vůle, ale to samost a druhý je prostě, že ta vůle je neurčená. Ano. Síla vůle, slabá vůle, to jsou etický termíny, etická svoboda. No jistě. Jaký habitus tam hraje? Ano, ten habitus je právě to zesílení určitým směrem. Že? Ale i tahle ta etická svoboda, ať už zesílení cnostma nebo na opačným směrem neřestma, tak i tahle ta etická svoboda předpokládá tu základní neurčenost. Ontologickou bych řekl. Čili rozlišil bych termín ontologická svoboda, rovná se neurčenost a sebeurčení, teda, že jo, s tím souvisí. A potom etická, kde už to je ta síla vůle,
v tom v určitém směru, že ať kladným nebo záporným. Dnešní výklady člověka právě těmi vlivem těch zmíněných směrů filozofických monismu nebo agnosticismu, naturalismu, materialismu, tak v těch výkladech člověka ta svoboda se dostává celkem jako plynule na okraj. Dochází v dnešních antropologiích k tomu, že se vytvářejí náhradní modely, kde rozhodujícím principem života není svoboda, to sebeurčení, ale třeba geny. Egoistický gen a altruistický gen. Nebo nevědomí. Většina našich motivací je prej nevědomá. To nevědomí motivy. Nebo závislosti na určitém sociokontextu. To jsou determinanty, kterými se dneska více méně s převahou vysvětluje lidský život. To určitě souvisí s tou labilní pozicí té svobody, bezkonkurenčního principu života, že kolem svobody se otáčí hodnota života, že úroveň života je daná užitím svobody, jak užijete svobodu. Že. Tohle všechno je zeslabeno, ten svobodný život je jaksi marginalizovaný právě tím, že se tam jako prosazují spodní proudy těch filozofických směrů nepříznivých svobodě. Ať už jejímu dokazování, nebo vůbec jejímu integrování v lidské realitě. Čili tohle je trend jako zásadně, pokud máme pravdu, zásadně protismyslné. To obrací smysl života na ruby, nebo likviduje to povahu života, že my jsme říkali třetí faktor v reflexi smyslu života je povaha života. Jaká je povaha, podstata života, co je tam podstatné v životě. Že? Původ, povaha a dimenze. Tak tohle to je nebezpečný trend jako k odličení, výkladovému odličení života. A je to, já nevím, tak na to narážíme taky, že je to celkem jako normalizovaný. Dneska se v těchto termínech biologismu třeba pojednávají věci morálky. Nebo ta lokalizace v mozku třeba, že jo, to je další důvod k deterministickému chápání života. To je ten paradox. Tady nejdou dohromady tyhle čistě teoretické výklady, kterým se ale věří, že jo. A potom ty praktické požadavky, že jo, být svobodný až na doraz, bez jakýhokoliv, je to etický liberalismus, nebo to politická svoboda. Tam tyhle směry nenarážejí na nějaký jako problém? No, tak já myslím, že není možný na to nenarazit. Jo? Těch aktivních, myšlenkově aktivních lidí, kteří uvažují třeba o politice, o společenském řádu a zároveň si všímají vývoje přírodních věd a jejich invaze, že jo, do tohohle tématu, tak na to nemůžou nenarazit. No ale nekonzistence je výsada moudrých, aspoň dneska. Paradoxy. Svět je plný paradoxů.
se sehledat soudruzi. Takže soudruzi přece osvobozovali nám stále, osvobozovali člověka a přitom tvrdili, že je součástí nějakých trocky, že když to řeknu jinak, že svoboda je poznaná nutnost, tu slavnou takzvanou definicí. No, přes tyhle nelogičnosti se přenášejí. To už je pak to ideologické dotažení, že těhle. Nikdo v těchto věcech, nebo málo kdo v těchto věcech myslí jako ryzí vědec, že jo, nebo jo, který by se opravdu zarazil, a, jo, když by viděl tyhle nesoulady a začal, jo, souvnou by, že jo, tak to v praxi se tohle málo vyskytuje. Ještě tím, jak se ty determinismy, ne takový brutálně explicitní, jako jsme si tady vzali toho oponenta, že ty latentní, nebo který propukají při různých příležitostech, tak přicházejí k termínu limitující faktory svobody. Že svoboda je omezovaná z různých stran a teď mají jako učený výklady. Tak uvažujeme tu ontologickou, tu neurčenost. Tak zmenšuje se extenzivně tím, že třeba je, člověk má menší počet možností volit. Ale my mluvíme o té ontologické vnitřní. Ne. Ať máte víc možností jednání nebo dvě, ta neurčenost je tam nezeslabená. Co intenzivně pod tlakem různých vlivů. No, za předpokladu, tady ten, kdo pracuje s tím termínem omezení svobody a hledá nějaký ty důvody toho, tak neškrtá svobodu. Říká, že její funkce a výkon je omezený, jo, těmi vlivy, vnějšími vlivy je omezená. Já se bych řekl, že ne. Vlivy jsou, ale dokud může rozhodnout pro a proti, tak ta neurčenost je tam jako konstanta. Že? Ta neurčenost totiž je abstrahovaná od toho jako dosažení nějakého cíle. Nemá vztah, jo, není tam ten vztah k určitýmu cíli, žádoucímu cíli, který bychom chtěli. Ne, ta neurčenost je pouhou otevřeností. Pro... A mohlo by to být třeba, že, jak jsi říkal, že vlastně ta svoboda nebo vůle pokládá to zvládnout, takže jakoby omezeme nějakým způsobem to poznání, že už nedává ty dostatečný obsahy k tomu, aby vlastně ten člověk si vůbec uvědomoval, že má možnost volit, že by to nevěděl? No tak kdyby, počkej, nevěděl nebo měl omezenou možnost volit? No. Kdyby poznal jako tu realitu tak špatně, tak jako... Že by neměl dvě možnosti. Že by se mu zdálo, že nemá dvě možnosti subjektivně. No, tak tohle už se asi blíží spíš těm případům, kdy člověk je, jako není příčetný. Jo, jsou některé vlivy, jo, který odeberou na čas nebo na furt člověku tu svobodu. Že jo? Tak možná, že tohle by byl jeden případ. Nebo když by byla společnost... No,
subjektivně, jo, subjektivně neví, či má znemožněnou volbu, tak to je spíš, že ta svoboda, jo, je suspendovaná nějak, jo, nebo není. Ale to, tyhle případy my tady, my předpokládáme, že svoboda se realizuje, může se realizovat, ale v omezení míře. Tak když uvažujeme tu ontologickou svobodu, tak já tam důvody pro to stupňování víc svobody, méně svobody nevidím. Jo? A co ta etická svoboda? Co si tím přesně myslí? No, vztah... Jako podmínky pro actus humanus. Ano. No, nejenom lidský čin, ale dosahování cílů. Já jen třeba se hodně to ty socialisti, myslím, že říkají, chudák, ten má malou svobodu. Nemůže volit mezi dovolenou u moře, pětihvězdičkovým hotelem, fotbalovým výjezdem do Londýna. Tak to jsou pořád ty vnější podmínky. Ale tuhle tu svobodu jako dosahovat nějaký cíle. Ale my chceme mluvit o té etické, tak jak jsme začali mluvit o té ontologické, tak důležitá filozoficky je ta etická svoboda. Tak tam si myslím, že rejstřík těch možností nezvětšuje tu svobodu. To by potom ti, co se mají dobře, měli větší etickou svobodu, než my obyčejní chudáci. Otrok. Jak ho teď myslíš? No tak ten se prostě... Má etickou svobodu? No to se ptá, že si má menší nebo větší. Ne, jestli má etickou. No, ano, menší. Má zmenšenou etickou svobodu? No asi ne, že se rozhodovat takovát v dobrých podmínkách. Ale v obráceně, že ty negativní vlivy zmenšují etickou svobodu. To je přesně ten postřeh těch moralistů, že? No, když je člověk, že jo, když upadne do všelijakých motorských závislostí, tak si tu etickou svobodu, že jo, ten vztah k tomu vyprofilovat se jako osobnost, tak si to komplikuje, zmenšuje, že se ta svoboda. Ale tohle nezajímá ty, co poukazují na větší, menší svobodu, že by se jim zmenšovala vlivem závislostí etická svoboda. Je zajímá hlavně ta ontologická, protože tam, že mluví tihle, já nevím, deterministé, nebo ti, co mají příklon k tomu, tak mluví o tom, že člověk není tak vinej zase, tak zodpovědnej za to. Jo? Dochází k bagatelizování viny tady z tohohle. Jo? Čili to se týká ontologické svobody. Tyhle pokusí ukázat jako menší, jo, že je zmenšená. A tudíž člověk není zase tak zodpovědný za svý činy. A možná, že to souvisí i s humanizací trestu. Nevím, to už je moc prakticky. Ale ten směr asi to takhle
ti, kdo vycházejí z tohohle pojetí, jaksi determinizujícího, tak to je jasný, že? Tak on za to nemůže, že je třeba zločinecký typ, tak se narodil a čili ta svoboda na závěr řečeno je, že tím že člověku dává tu výsadu jako mít svůj život ve vlastních rukou, že rozhodovat se sám, tak ho vymaňuje z té pasivity, toho přírodního začlenění. Že člověk už nežije jenom v tom rytmu přežívání nebo udržování života v závislosti třeba na tělesném zdraví. Tohle není jako odpovídající typ sebepochopení. Tou svobodou se člověk stává, že jo, nebo může se stát a měl by se stát vnitřně nezávislý na těch nahodilých okolnostech. Že má svůj život v režii. To je jako důležitý praktický důsledek té svobody. A pro hledání smyslu je ta svoboda orientací toho hledání. Smysl budeme hledat právě v tom svobodném životě, který člověka nejvíc specifikuje a vlastně to osobní úroveň života zjednává. Že? Neosobní úroveň, pokud se to tak dá říct, ať už zvířata nebo člověk, který jako proflákne svý dobrý možnosti, tak to je právě něco ve mně koná, něco ve mně působí. Když to osobní styl života je já konám. Že já se rozvíjím osobně. Ne něco ve mně. Nebo někdo. No a v té možnosti svobody já bych zároveň viděl i toho dobrýho užití svobody, bych viděl důvod pro to mluvit o lidské důstojnosti. O té lidské důstojnosti se zase předpokládá, postuluje se to, ale viděl bych ten důvod právě v tom, že člověk je podstatně přirozeně daný tak, že může jednat dobře. A tohle zasluhuje respekt a jako pozitivní vztah člověku. Že v něm furt je ta schopnost udělat sám z vlastního rozhodnutí něco dobrýho. To je ontologicky daný člověku, to je jeho přirozenost. V přirozenosti to je daný. A pro tohle to člověk zasluhuje, myslím, že tu vážnost. A nerado se to říká, ale jakýkoliv člověk. I ten, který považujeme za propadlý zlu, v podstatě jsou to taky bytosti schopné konat dobro. Už ne. Nikdy nevíme, jaký jsou možnosti toho obrácení. Jedině z Boží milosti je to přirozený příčiny. Když už člověk si utvoří nějaký habitus, když
když ten strom roste nějakým směrem, naklání se nějakým směrem, tak už jasně kam upadne. Jak to víme? Ze zkušenosti. Tak pro tuhle tu vznešenou úvahu bych zkušenost moc nezval. K poradě. Zkušenost nám tady o tom moc neříká. A jako nějaký nadpřirozený zásah, to je věc teologie. To si ve filozofii musíme odpustit. Takže zbývá, nemůžem vyloučit. To nám zase tak ty hloubky duše nejsou dostupný. Tak už na pomezí teologie je čas skončit s filozofou. Tak jestliže jsem nás řekl, že začal bych tím, že se v rámci té svojí volby, svobodné volby, nějakým způsobem sebe určuje, tak rozhodnout se pro něco jiného znamená, v případě, že jsme se třeba po většinu života sebe určovali nějakým způsobem, tak to znamená potom opustit sebe a předefinovat se úplně jiným způsobem. No tak když se staráte dobře, tak už se nemůžete stát zlý. To je nepříjemný kontrapříklad. Tak mě to přijde stejně. No stejný jo, ale v tom případě bych řekl, že zlým se teda člověk může stát. No tak, když jestli je to daný tou vůlí, to se budu všechno. A jedná něm, tak když se stávám dobrým, tak to mám jako jistý, takže už můžu být hajzl. Jepa. To přijde pokušeníčko, který to zvrtne. Ale domnívám se, že to nejde učinit jedním rozhodnutím. No to mi to neříkal. Že to musíte jít udělat hodně asi, no. Hodně celovat. A život je tak rafinovaný, že vám ještě ten úsek jako dopřeje k tomu, abyste se předefinovali. No já myslím, že to sebeurčení to nemůžeme brát jako definici. Že jo. Takovou jako fixní definici. Že jo. No tak jestliže se člověk těmi svobodnými volbami sebeurčuje, tak ten výsledek, ten člověk na konci nějaké, nebo na nějaké cestě je výsledkem všech těch předchozích volb. Ano, souhlas. Jestliže ten člověk chce obrat o 180 stupňů, tak to znamená znevolat všechny ty předchozí volby. No, on se nemusí naráz, že jo, nemusí se naráz jako sám sobě zošklivit natolik, že by se chtěl na fleku otočit o 180. Ale, že jo, ta dynamika těch habitů umožňuje zesilování, zeslabování. A když v nějaké fázi života začne jako se rozhodovat opačným směrem, no tak to je slovo. No. A to zeslabování zároveň může být vzrůstem těch opačných habitů. Čili jinak z osobnosti se může stát neosobnost. Že? Ty definice zůstávají samozřejmě, ale ten člověk v životě může projít. Pak je taky podmínkou pro tento obrat, to, co je podmínkou pro každý svobodný rozhodování, vyvázání vůle z moci vášní. No,
právě, že... Já ne, já bych začal tím prvním, že i ten člověk, který ho už považujeme za ztracenýho, propadlýho zlu, se teda může, jo, to jsme, ten protipříklad to dovoluje, že se může znova jako obnovovat, jo? Tak může být močit té řady dosavadních rozhodnutí. No, to je tak jako neutrálně řečeno, ale řekněme to natvrdo, že furt, a pro tohle je ten důvod, proč by měl být, že to opovržení, jak běžně to prostě pohrdáme lidma, který, jakýma Hitlerama nebo to, tak mělo by to mít ještě tuhle rezervu, že kdo ví, že... Já myslím, že dneska nesmíme nikdo pohrdat. Vždyť ani nevíme, co je pravda, nevíme... No jasně, ale vezmeme to v reálu, že jo, tam vidíš, že prostě určitý lidi, zvlášť takový profláklý veřejně, a jo, tak pokládáme už jako za... Takřka by člověk řekl neobratitelný. Když chodí do nápravního zařízení, když je, no, tam se napravují. Ale no tak mluvme vážně. To jsou... To jsou skoky. Já to nestačím sledovat. Já jsem doba nesmírně optimistická v tomhle směru. Antropologicky strašně optimistická. Teoreticky to můžeme řešit. Tak předpokládáme určitý srozumění v základních věcech a tak nebudeme se vpouštět nějaký moderní psychologie, ultramoderní, nebo kdo za to psychologie a vychovatele. Já myslím, že ta konzervativní myšlenka, že člověk je naplněn tezou a že zlo velice rád páchá, když k tomu má příležitost, tak to je dneska ztracený. Takhle se nikdo na člověka nedívá. Proto o tom mluvím, proto jsem zareagoval na tu ideu toho, že vlastně ten každý jediný člověk je schopný kdykoliv dobra. Kdykoliv dobra? Kdykoliv schopný dobra. Proto se snažím do toho trošku zajít. Tím, že je přetočený ke zlu. No ta síla toho zla je určitě velká. Ta přitažlivá síla. Kolik kilo to bude, abych hned dal patřič na odpačnou misku, abych dal příslušné závaží. To, jak to můžeme vědět? To zase takovýhle vhledy, myslím, do těch podstat těchto pojmů, že on míra závislosti člověka na dobru a na zlu. Nebo váha dobra a zla v lidském životě se je větší. To bych si, to nevím, kde brát to důvody pro tohle rozhodnutí. Já myslím, že to projde hladce. Že ta vznešená myšlenka důstojnosti člověka dostane aspoň nějaké také odůvodnění. Dobrý, no tak řekněme, že...